dělali. Jmenuji se do Penerský neřek. Jestli tu někdo, kdo to zná, ať zvedne svoji ruku. A pokud to někdo nezná, tak ať zvedne svoji ruku, kdo se baví dneska večer. Jak se baví Pardubice z PNSH? My vám moc děkujeme. Halo. PNSH, rimujem, co? Bravo mikroskos, skrečujem pro. Co tě odpad vypálení pražský sílo, ať klidně přijdou blíž a poslechnou si to. Mikro je kámo, cíky zragačili. Zráte mi neznětí, Sedí početí. sedíš ten tým, točíte se disciplín. Prý moje síla, tak proč jí nevyužít hip-hop, není blázno, těch slova do větru. Kurva něco víc. Hip-hop není textání nesmyslu, ale hip-hop je kultura bez hranic. Já jsem bohem matětu, se nežu nikdy, jsem křižáku a paneláku bydlím. Nepotřebuji plyn, jaký tam jsou podobná, potom pravně hip-hop není možná, to znáš typů. Hodně typů se na to brdá hard.